Dobrý večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci po 51. ligovém podještickém derby. Já na úvod poprosím našeho trenéra Žolta Horňáka o zhodnocení dnešního duelu a pak přijde řada na vaše dotazy. Prosíme na mikrofon jako obvykle. Dobrý večer, prajem. Děkuji za slovo. Gratulujeme Jabloncu k vítězstvu. Myslím si, že ten zápas jsme nezvládli, hlavně v prvom poločase, kde jsme mali 100% golové šance. Myslím, že to byl Honzo Pázler, kde trestuhodně jsme zahodili samostatný nájazd a druhýkrát brankár ho, myslím, golmanovi chytal. Bylo jasné, že dojdeme hrať proti ťažkému súperovi, jako je Jablonec, má svoju kvalitu. Zase to bylo to, čo platilo u nás celý rok, bohužel, na čo musíme pracovat, nevyužité golové šance. Potom sa k tomu pridal Libor Kozák, druhý polčas, bohužel, ktorý mal drobné zranenie a trošku ho ovplyvnilo nastúpiť do základu, ale išli sme už do rizika tým, že riziko jeho zranenia a museli sme ho nasadiť, teda sme hrali vabank druhý polčas, začali hrať 3-5-2, nastrelilo žreť, už trošku to športové šťastie takisto sa od nás odklonilo. Čo veľmi dôležité pre mňa za celú sezónu ďakujem svojim divákom, protože toto som nečakal, ako dneska, jaká podpora tu bola. A dá sa povedať, že na 99% celú sezónu nás vzorne pozbudzovali a najviac ľutujem to, že aj oni by si zaslúžili ten pohár. Tak ako my sme to túžili potom, bohužiaľ sme to nezvládli. Veľmi ma to mrzí a veľmi ma potešila vnútri na srdiečku tá podpora, čo som dneska tu mal, alebo naše mužstvo malo. Klobúk dole. Každému želám takých fanúšikov, ako sú v Liberci. Takže nepodarilo sa nám sa dostať do tej finálnej baráže proti Boleslavi, veľmi nás to mrzí, ale myslím si, že dneska rozhodli tie naše 100% gólové šance. Či to bolo športové šťastie alebo naša neschopnosť, neviem. A ďalšia vec, strašne ľahko sme inkasovali na začiatku druhého polčasu a samozrejme tieto body ovplyvnili dnešný zápas, hlavne výsledkovo. Já děkuji trenérovi za zhodnocení a nyní už prostor pro vaše dotazy. Dobrý den, trenér, prosím vám. Vení sport, já bych se chtěl zeptat na to, jestli to po tak dobré sezóně mrzí třeba ještě o to víc, že opravdu chyběly minuty, kdyby třeba Honza Pázler dal ten gol, tak to mohlo vypadat jinak a ta Evropa by se, nebo minimálně ten kvalifikační zápas by se oslovoval. Teraz sa budem opakovať. Samozrejme, kľúčový moment bol na úvod, myslím, dobre získaná lopta Micovčáka a samostatný nájazd alebo samostatný break Pazlera na golmana. Myslím, že tam sa lámal chlieb a myslím, že ten výsledok by bol úplne ináč pre nás prospešný, pretože sme dosť boli vyprodukovali dosť veľa golových šancí, teda myslím tie 300% za ten zápas proti Jabloncu, to je obrovské množstvo. Najviac, hovorím, ovplyvnilo to, že sme nedokázali premeniť ani jednu z tých troch. A naopak super nás potrestal a vlastne sami sme si dali gól alebo branku, kde sme úplne, myslím, z ľahkej branky inkasovali a prehrali ten zápas. Bohužiaľ, hovorím, Kozáková tyčka a to už to športové šťastie sa odklonilo už proti mužstvu. Samozrejme, mrzí to, že bojovali sme dokonca, veľmi nás tešila tá prvá šestka, veľmi dobre a vzorovo zabojovali hráči proti Baníku. Samozrejme, to, čo sa budem opakovať, že musíme sa zamerať aj my správnym výberom hráčov a musíme si teda určiť pravidlá alebo čo chceme do budúcna. A to bude veľmi dôležité, ako ktorým smerom chceme ísť. Veľmi ťažké bolo bojovať o prvú šestku a vôbec Česká liga po mojej skúsenosti za celý rok som zistil, že Česká liga je veľmi kvalitná, aj keď veľa z vás alebo veľakrát čítam, že tam není kvalita, ale musím povedať, že dá sa povedať, že proti nám ani jedno mužstvo nehralo odovzdanie a každý jeden zápas bol veľmi ťažký. Samozrejme, niektorí musí aj vypadnúť, ale myslím si, že bolo dosť kvalitná, vyrovnaná celá súťaž a bola zaujímavá. Samozrejme, keď spätne zoberiem, najviac ma mrzí to, že sme neúspeli o tú baráž, o tú Európu, pretože sme si dali nejaký ten cieľ, že dostať sa do tej prvej šiestky a samozrejme zápätí zabojovať o Európu. Ale za spätne musím povedať za svojich chlapcov, za svoju kabinu im ďakujem za celý rok a pár slov už padlo teraz. Každý si musí uvedomiť, na čo má, na čo musí pracovať do budúcna, musia to zobrať chlapsky, lebo to sú klamstvá, že niektorí sú hotoví hráči. Toto sú len polotovary alebo poloviční hráči, niektorí nebudú ich menovať, lebo to není ako urážka, to je pozitívne. Musíme s nimi ďalej pracovať a chceme hrať
európske poháre z týchto polovičných, alebo tí, ktorí sú na ceste nejakej, byť dobrými hráčmi, musí sa pracovať ďalej a doplniť k nimi kvalitou, čo sa ale opakujem, my nemyslím miliónových hráčov, drahých hráčov, ale kvalitu, byť hubšman a podobne, skúsenosť. A tým našim potom tým mladším hráčom, pretože káder máme dostatočne mladý, bude sa hrať ľahšie. A myslím si, že za ten rok v podstate sa ukázalo hodne dobrých hráčov v Liberci. Nehovorím o hernom štýle alebo aký fotbal sme hrali, ale myslím osobnosti ako Oskar, ako Peter Ševčík, ktorý bol dosť kľúčový pre nás a ukazuje sa, že to bol dosť rozhodujúce, keď odišiel od nás a nedokázali sme ho nahradiť. Samozrejme prišiel kvalitný Kozák, ale vyskočili nám hráči ako Oskar, ako Kamsomara, ako Filip Nguyen, ktoré mená ste možno ani na začiatku sezóny ani nepoznali. Takže toto sú pozitívne veci, ale musíme myslieť nejak do budúcna. Radi by sme, alebo ja by som rád budoval to mužstvo ďalej, doplnil kvalitou, aby sme hrali budúci rok ešte kvalitnejší a ešte lepší fotbal, aby sme reálne hrali tú Európu. To sú moje cieľe alebo moje želania, ale patrí tá ďaka v podstate celkovo celému mužstvu a vôbec realizačnému týmu. Trhá bude Četeka. Trenére, mohol by ste zhodnotiť skúsenosti s tou první sezónou toho nového modelu, jak sa vám zamlouval, jak to hodnotíte z vašeho pohledu? Tak bolo to trošku komplikované počítať, že kto s kým a vzájomné zápasy. Priznám sa, že aj pre mňa to bolo dosť zamotávajúce. Hlavne viem si predstaviť Slavia, jak vyvádzala, že po základnej časti mala istý titul a samozrejme pre tie mužstva, ktoré nemali ešte v kapse postup alebo európske súťaže, to bolo výhodou. Naopak, ktorí už mali istú tú svoju pozíciu po základnej časti, tak to bolo nevýhodou. Ja osobne by som bol za ten starý model klasický, pretože ten som poznal a ten je tam, myslím si, dostatočne čestný, že za tých 30 kol, alebo koľko by sme hrali, že by sa ukázal, kto je prvý a kto je posledný. Trošku je to zavádzajúce, pretože vidíte, sama treba z Bohemka sa dostala do také situácie, že skoro vypadli z prvej ligy a málo im chýbalo, aby možno hrali o Európu. Takže možno pre tých, ktorých to ohrozilo, tak to je nevýhodou, ale ja osobne by som určite bral ten starý model, keď môžem povedať za seba svoj názor. Ďakujem. Ešte nejaký dotaz? Pokud už opravdu ne, tak vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na videnú pri 52. Podešteckom. Ďakujem pekne, hezký večer. Dobrý deň, vítejte na druhé časti zápasu letiskové konkurence po utkání a konec Liberec a niektoré poprosím trenéra pana Petra Radu o komentáře zápasu. Tak samozřejmě já jsem rád, že jsme vyhráli, protože to je poslední zápas sezony a ještě navíc derby. Samozřejmě do toho jsme vstoupili do toho zápasu hodně aktivně. Chtěli jsme hrát hodně vysoko, napadat soupeře, ale to chceme v každém zápase. A samozřejmě pak přišla hrubá chyba, kdy jsme tam váhali s odkopem a soupeř nám to vzal a prakticky šli 2-1 a vyřešili to dobře. A jenom, že Pázle netrefil branku, tak si myslím, že to byla asi největší šance v prvním poločase hostů. Kdyby se dostali do vedení, tak by to pro nás bylo asi hodně složitý. My jsme tuhle situaci přečkali, byli jsme pořád aktivní. Prakticky mimo téhle šance se hostí do něčeho nedostali, nebo jsme je nepustili. Měli jsme tam jednu velkou šanci Vatažalu, kdy tam to blbě trefil ten Vanon, byl tam sám před brankařem nebo ze strany po centru dobrým. Takže to jsme taky neproměnili a ten poločas se dohrál 0-0. Já jsem radši upozorňoval, že soupeř čeká na naší chybu, kterou jsme udělali, tu jsem moc nezmiňoval. A v druhém poločase jsme znova začali aktivně a dali jsme branku, když jsme to tady dobře vykombinovali. Z levé strany, kdy Holeš akorát chvíl, že to tam trávník dobře vykombinovali, tyhle ty věci se nám dařily a z toho jsme dali, nechci říct nějaký krásný gol, ale šťastný gol, kdy se to propadlo a dostali jsme se do vedení. Hráli jsme, věděli jsme, že soupeř hrál prakticky na dva útočníky, pak tam přišel Kozák, který je nejlepší střelec jejich, takže vzadu hráli na tři. Odešel ten pravý obránce, takže jsme věděli, že budou hrát směrem dopředu hodně aktivně. My jsme tam měli dvě, dá se říct, velké šance, kdy jsme šli 2-1, nebo Doležal tam šel sám. A ta finální přihrávka jednou na Kratochvíla a pak s Pilíkem, kdy to tam zbytečně zdrželi tu akci,
jak jsme z toho nic nevytěžili, možná kdyby Kratochvíl trefil bránu, dostali jsme se do vedení 2-0, že by to bylo klidnější, ale potom soupeř byl nepříjemný směrem dopředu, dával nakupávaný balony, jelikož tam měl ty vysoký hráče, ať je to Pázler, Kozák, a po jedné té situaci, kdy nevím tu situaci z té lavičky, ale propadlo to tam a Kozák šel sám a trefil tyčku. Takže tam jsme měli štěstí, Kozák, který proměňuje ty šance, teď prostě to napálil do tyčky. Takže jsme přečkali tuhle tu situaci a myslím si, že dokonce už jsme to tam uhráli. Střídali jsme vynuceně Trávníka, který má trošku problémy zdravotní, a dostali jsme tam na závěr Lišku, ne z toho důvodu, že by jako po dlouhých době, ale samozřejmě protože je to vyšší hráč, viděli jsme, že tam budou chodit ty míče, tak jsme to chtěli zhustit ten prostředek, a Pomažanec dneska toho hodně naběhal, takže už toho měl dost. Takže z tohohle pohledu jsem rád, že jsme vyhráli, že asi nechci říct, že pro Liberec ta remíza by asi stejně nic neřešila, protože Ostrava hrála 1-1, ale věděli jsme, že Liberec je silný tým, že má hodně běhavý mužstvo, jo, dobře připravený, dobře kondičně i herně, ale myslím si, že náš výkon, jak jsme začali tu nadstavbu, porazili jsme Ostravu, pak jsme třikrát prohráli, bohužel, ale a uzavřeli jsme to vítězstvím, takže jsem hráčům poděkoval za tu sezonu celou, kterou předvedli, protože si myslím, že jsme odehráli hodně, hodně kvalitní sezonu, kde jsme měli spoustu dobrých zápasů, byla tam i ta Evropská liga, takže myslím si, že hráči mají teď zasloužený čas na odpočinek, i když to bude krátký, protože ta příprava je rychlá, ale myslím si, že si to zasloužili, takže z tohohle pohledu jsem rád, že jsme vyhráli, když jsme věděli, že jsme měli dneska v těch dvou situacích soupeře štěstí. Já děkuji za hodnocení, poprosím vaše otázky. Petře, říkáš, že příprava, že důlená B je krátká, příprava B je rychlá. Už tušíš, v jaké sestavě najdeš svoje hráče po přípravě, okolí hráčů může přijít, jaké hráče by si ještě rád přivítal, typově víš, že jména se můžu říkat. Tak samozřejmě asi všichni víme, že odchází Sobol, který tady byl na hostování do konce sezóny, takže ten je na odchodu, nebo s tím jsme se rozloučili dneska. A potom jsou tady hráči, o který je zájem, nebo o kterých se píše, ale co mám zprávy od prezidenta, tak ještě nic není uzavřeného, že by někdo 100% měl odejít. Ty věci jsou v jednání. A je to víc hráčů, jestli je to Trávník, Holeš, Hovorka, Doležal, Považanec, nevím. Jako teď v tuhle chvíli to není, že bych chtěl klamat nebo říkat, ale to, co jsem slyšel od prezidenta, tak zatím není nic 100%, že by měli odejít. Jednání jsou, ale ty se budou vyvíjet teďka, když skončí sezona pro všechny týmy, a ty se budou. Ale určitě myslím si, že to nebude jenom Sobol, ale nevím teďka konkrétně jméno, který by to mělo být. Samozřejmě určitě to je nepříjemný, ale na druhou stranu ty hráči odváděli výkony, že se dalo čekat, že o ně bude zájem. A my musíme prakticky nahradit, kdyby někdo odešel, zase stejně kvalitníma, i když tady máme některý hráče, který nedostávali tolik příležitostí, ať je to Fabry, Pelík nedostával tolik příležitostí, vrátil se nám Liška. Takže uvidíme, jak to bude. Jména máme na papíře, ale budeme reagovat potom, až uvidíme, který post nebo který hráč by měl odejít. Není to, že bych to nechtěl říct, ale je zbytečné, abych vám říkal jména, který máme vytipovaný, ale určitě budeme čekat na to, až přijde nějaký konkrétní nabídka a prezident řekne ten a ten odchází. Takže nevím to opravdu teď. Jediný, co vím, že odchází Sobol a Vatažalu by se měl vrátit zpátky z hostování, kdy tady byl na půl roku ze Sparty. Musím další dotaz na vašeho trenéra. To je krásný. Vlastně není, takže Honzo, a ti poprosím ten mikrofon. Já bych se zeptal, jak je to s vaší smlouvou? Já myslím, že vám někam končí, už jste jednali a prodloužili. No jak všechno se to vyvíjí, mám do 36. dneska je květen, takže ještě
ještě je čas, ale uvidím. To teprve si budeme muset, nebo chceme si sednout s prezidentem a podebatovat o té smlouvě. Uvidím, jak to všechno, ale myslím si, že v obou straně tady není nějaký problém. Akorát kdyby odešlo 10 lidí, tak asi by to bylo velký riziko tady zůstat, ale to uvidíme. Já samozřejmě chci pracovat, myslím si, že ta práce mě tady baví a uvidíme, co bude v těchto těch týdnech. Je to stejný s hráčema jako se mnou, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Dobrý den, trenére. Já bych se chtěl zeptat na Davida Lišku, jak teď třeba z vašeho pohledu udělal pokrok za tu dobu, co trénuje s týmem, jestli trénuje naplno a proč teda dneska dostal na konci aspoň takovou svou šanci. Tak samozřejmě to jeho zranění sepsalo hodně, že by měl skončit, že nemůže hrát profesionální fotbal. Já si myslím, že dneska celkově naše medicína je na hodně vysoké úrovni a on není určitě první případ, který má tyhle ty problémy nebo měl tyhle ty problémy. Prakticky i pro mě samotného je to zázrak, že po třech měsících se dostane hráč s takovýmhle zákrokem znova do fotbalu. Myslím si, že už trénuje měsíc, dá se říct naplno, což je určitě hodně pozitivní. Já jsem mluvil s doktorem, který operatérem, a ten říkal, že prostě může všechno naplno, že tam nehrozí žádný nebezpečí v těch tréninkách. Trénoval samozřejmě často individuálně ještě, protože jsme potřebovali dohnat tu kondiční stránku a teď v tom posledních 14 dnech už s náma prakticky trénovali herní tréninky, všechno, ale to manko, to kondiční určitě ještě je zná, takže ani by nemohl nastoupit třeba od začátku na, já nevím, 50 nebo 45 minut, ale znova, dneska to nebylo tak, že bychom chtěli ukázat, že je zdravý. My jsme všichni, my to víme, který jsme s ním nejblíž, že je zdravý, že je připravený od nový sezony, ale chtěli jsme, jak říkám, z důsledku té taktiky, aby tam přišel hráč, který má vejšku a je to prakticky obránce stoper, kdy tam Liberec hodně těch balonů dával vzduchem, ať to byl Kozák, Pázler, takže z tohohle důvodu jsme ho tam dali a nebylo to, že bychom ho chtěli okázat. Samozřejmě všichni říkají, že Liška se znova objevuje. Je to dobře pro něj, protože žije a je zdravý, takže my jsme rádi, že pořád zůstává naším hráčem zatím. Mám Prajzler nic? Nějaký dotaz? Nic, děkujeme. Tak příjemnou dovolenou. Všem.